Videohry jsou fajn, teda v případě, že se můžete uvelebit v pohodlném křesle před televizí nebo u počítače a můžete odejít, kdykoliv vás ta daná hra přestane bavit. Jenže pokud se ocitnete v žánru zvaném isekai, máte smůlu a my vám dneska řekneme proč. O isekai jsme v komiksovém smeši mluvili už několikrát. Dnešní epizodu jsme se rozhodli věnovat srovnání dvou postav ze sérií, které u nás vychází. Tou první je roztomilá hrudka slizu jménem Rimuru, tou druhou je mladík Kirito. Ale než se do toho pustíme, pojďme si dát nějaké ty novinky. Podle posledních internetových drbů je konec s fantastickými zvířaty, spin-offové filmové sérii ze světa Harryho Pottera. Nicméně producenti mlsně pokukují po divadelní hře Harry Potter a prokleté dítě. A samozřejmě už nyní vědí, že by hra byla rozdělena do dvou filmů. Jak to vidíte vy? Chtěli byste do kina na další film z Potterovského univerza? Napište nám do komentářů. Tentokrát to prostě nejde jinak. Doporučíme vám video, ve kterém slavná cukrářka Mirka Fangils-Slavíková připravuje recept z kuchařky World of Warcraft nové příchutě Azerotu. Tak ať vám chutná. Satoru Mikami je 20-letý mladík, který jednoho dne zemře. Za sebou nechává nijak zajímavý život a nejvíc ho štve fakt, že nemá přítelkyni. Reinkarnuje se do nového světa v opravdu prapodivnou věc – slis. A ku podivu to není ani zdaleka takový průšvih, jak se na první pohled může zdát. Kazuto Kirigaya je zase teenager, který je celý nadšený z toho, že může hrát hru přes virtuální realitu jménem Sword Art Online, do té doby, než v ní společně s dalšími tisíci hráči uvízne. Jenže pro samotného Kirita, jak si nyní říká, to má i jiné následky. Ve Sword Art Online se totiž zamiluje. Herní světy, ve kterých se reinkarnovaný slis Rimuru a Kirito pohybují, mají na první pohled mnoho společného, ale jeden velký rozdíl tu je. Rimuru se nežene zatím dostat se pryč. Začíná nový život. Potřebuje nasávat informace, levelovat a vytvářet charakter. Pokud hrajete, víte, jak to myslíme. Kirito oproti tomu chce Sword Art Online opustit a vrátit se do reálného světa. To ovšem nemůže udělat do té chvíle, než pokoří všech 100 pater věže jménem Einkrat. A zároveň přitom musí udržet naživu sebe i svoji vyvolenou. To vše ovšem vůbec není snadné ve světě, kde se kromě překážek tvořených samotnou hrou nachází i intriky ostatních hráčů, různá seskupení a gildy. Kirito je navíc od přírody samotář, což změní právě až setkání s Ausunou. Sword Art Online u nás vychází v podobě light novel, ale existuje i hodně úspěšné anime a samozřejmě i videohra. Při jejím hraní ovšem můžete kdykoliv dobrovolně odejít. V minulých dnech se na internetech objevila zpráva, že zakladatel VR headsetu Oculus Rift se podle všeho inspiroval zařízením pro virtuální realitu ve Sword Art Online, Nerve Gear. A podle všeho to myslí docela vážně, i když nám to upřímně zní spíš jako silné PR. Jisté ovšem je, že to, jak vás změnit v myslící slis, nikdo z herního světa prozatím netestuje. Rimuru je tak zatím jen jeden.
Ze své slizí podoby se tento poměrně naivní jedinec vypracuje v někoho, kdo dobře ovládá své nově načerpané schopnosti a nebojí se je použít. Nemluvě o tom, že i ona slizí podoba se bude postupně měnit, i když bez obalu přiznáváme, že právě ta je naší nejoblíbenější. Jak jsem se reinkarnoval, co by sliz, je manga série, která se nebere moc vážně a dobře využívá herní zákonitosti. Pokud hledáte něco odlehčenějšího, rozhodně nesáhnete vedle. Oproti tomu Sword Art Online přináší poměrně slušnou nálož napínavého čtení, nyní už ve dvou knihách, takže je ve výsledku na vás, které isekai si zvolíte a jestli se ke konci ztotožníte spíš s Kiritem nebo tím malým slizkým bastardem. Tento týden hrajeme o první díl light novel Sword Art Online Einkrat. Soutěžní otázku najdete v popisku videa, přejeme hodně štěstí. Existují videohry, do kterých bychom se rozhodně propadnout nechtěli. Třeba nedávno vyšla jedna inspirovaná uměním H.R. Gigra, stvořitele podoby Vetřelce a celého jednoho úchvatně nechutného uměleckého stylu. Dnešní slizácká epizoda je u konce. Doufáme, že se vám líbila. Jestli jo, dejte nám odběr, dejte nám like, nezapomeňte na naší soutěž a my se budeme těšit zase za týden na viděnou na stejném místě. Ahoj!